Takže vás tady vítám, děkuji, že jste přijali pozvání na toto setkání. Je to prezentace zařízení, který je výsledkem dlouhodobého vývoje ve spolupráci s Ústavem přístrojové techniky. A chtěl bych tady poděkovat, že pan ředitel se také zúčastnil, takže vás představit. A zároveň ve společnosti LTEC objesíme prvně. A tady je pan majitel Petr Vičík. Takže to jsou dva takové subjekty, které ve spolupráci s námi se účastnují toho vývoje. Byl to vývoj dlouhodobý, nebyl úplně lehký, protože cestu, kterou jsme se zvolili, tak si nezvolil ve světě nikdo, právě protože byla složitá. Ale to je naše domena. Kde začít? Já bych začal s takovým příběhu, který se začal objevit před 27 lety, téměř 30 lety. To jsem navštívil Ústav přístrojové techniky s nápadem vyrábět hologramy úplně jinou metodou, syntetickým zápisem s pomocí elektronové litografie. V tu dobu byl k dispozici elektronový litograf VS600, vyvinutý pod patronací akademika Armina de Longa. A bylo to zařízení, které ty hologramy zapisovat neumělo, to rozlišení nebylo dostatečné. A v tu dobu nebyl dostatečná výpočetní kapacita počítačů, jestli to byl nějaký, ještě tady začínalo Pentium, nebo nějaký XT, to znamená počítače, které neměly téměř nic. Takže ta představa, že takto bude možno vyrábět syntetické hologramy, byla cestná. Přesto po několika letech vývoji se nám podařilo dosáhnout situace, kdy jsme vyrobili něco, co zaujalo celý svět. A to zejména výrobce s brandy, které byly opravdu velmi známé, takže nakonec jsme je chránili. Windows Vista, Warner Bros. Studio, výrobce kosmetiky, nějakých drah, šatů, samozřejmě alkoholu. Bylo to celkem zajímavé období, kdy technologie, kterou jsme si vysměli, se začínala uplatňovat ve světě a měli jsme z toho obrovskou radost. Dnes, 30 let po tomto úvodním setkání, je elektronová litografie základem všech špičkových řešení pro ochranu státních cenin. Ať jsou to bankovky, a můžete vidět, že některé mají velmi vysokou estetickou hodnotu, tak doklady. Jsme schopni dneska nabídnout něco, co opravdu chrání taky padělání pasovou stránku, řidičský průkaz občanů. Tuto technologii používají téměř všichni výrobci ve světě a stalo se to standardem. A to je radost. Něco, co vyvíjíte 30 let a nakonec to používají všichni jako absolutní technologickou špičku, tak to je radost. Asi 20 let poté jsem přišel opět na Ústav přístrojové techniky s další ideou vyvinout velkokapacitní 3D nanotiskárnu. Je to úkol, který ten nápad původně nebyl můj, jo, s tím přišlo MIT a Kalifornský technologický institut. Ten nápad představili někde v CERNu na konferenci a mě nejvíc zaujalo to, že řekli, že neví jak na to. Že je to určitě strašně zajímavý směr, dokonce to považuji za přelomovou technologii, která změní část průmyslu, část aplikací v lékařství, farmacii a podobně, ale neví jak na to. Takže jsme se domluvili, zase jsem zašel za Petrem Vičíkem, za Mojmírem Černým tady a bavili jsme se o tom, jestli je to reálné, oni říkají, že to reálné není. A někdy po zhruba 5-7 letech jsme měli první nanotiskárnu hotovou, a tomu se dostanu. Celý tento vývoj jsme zařadili v naší skupině firem do společnosti IPS Nano, jejíž provozovně se dnes nacházíme. Základně ochrany proti padělání máme společnost IQS Nano, která se zabývá vývojem a aplikacemi nanotisku. Pak máme společnost IQS Nanotics, kterou vede Jakub Cipra, který je zde tady přítomen, a která se zabývá mikro- a nanostrukturovanou optikou. Je to úplně revoluční přístup k výrobě optiky, velmi efektivní, strašně zajímavý a dnes již akceptovaný ve světě. A v Německu máme
podíl ve společnosti Apple AG, která právě tuto optiku vstřebala do revolučních inovativních svítidel, zejména pro interiéry. Celou tu hierarchii firm se prolíná jednoduším organizovat s velmi malým detailem a vtisknout novou funkci tím, že ji vypočteme, když si řekneme, jak vlastně ta hmota má být organizována a něco dělala, aby jsme dostali přidanou hodnotu. Pokud srovnáme s jinými nanotechnologickými firmami, kterých je celá řada na světě, tak my jediné, co neděláme, je náhodné uspořádání. Jsou tady velmi sofistikované technologie na výrobu nanovláken, pigmentů. Jsou to úžasné technologie, ale tím, že není možnost organizovat tu hmotu, tak výsledný výrobek je relativně jednoduchý. Může to být filtr, nějaké barvivo, materiál pro katalýzu a tak dále. My se snažíme to organizovat. Úplně ideální by bylo organizovat na úrovni atomu. Pokud bychom měli zařízení, které to umí, pokud bychom měli informace, jak ty atomy poskládat a měli ty atomy, tak si můžeme dovolit vlastně cokoliv. Můžeme vyvíjet a vyrábět ty nejsofistikovanější stroje, ale pokud to bude fungovat opravdu dobře, tak můžeme dělat živé organizmy. To zařízení není, informace nemáme, takže tímto směrem se ubírá nálezy. Jen si představte, kolik informací je potřeba, abyste poskládali pro kuřinu. Co možné ale je skládat objekty ze struktur, které jsou větší, řekněme, začínáme někde od 10 nanometrů, což jsou zhruba velikostně 3 molekuly vody. A toto už lze, tím se zabýváme a je to velmi podobné jako skládání nějakých struktur, nějakých výrobků z lega. To lego je velmi precizně vyrobený kousek, ale v zásadě hromada kostiček nemá příliš velký význam. Musíte mít tu nápad, ten nápad, co z toho postavit, jak ty kostičky poskládat. A máme tam dva základní směry. Ten první je strukturace povrchu, tam tady je potiřeč. A ta druhá, ta je zeměna spojená s touto špičkou nanotiskárnou, to je strukturace materiálu v 3D. Takže zpátky k tomu příběhu. V roce 2012, já tady řeknu zleva, je to Štěpán Černý, Milan Matějka, Mojmír Šerý a Petr Iličí, jsme začali tento vývoj, jak jsem říkal, zdálo se to jako velmi obtížné, protože způsob, jakým chceme rozvítat svazek a jakým, co jsme nakonec dosáhli, tak je inovativní, ve světě nepoužívaný a je tam spousta výzev technologických, které musou být překonány. Část lidí z toho má šedivý vlasy, část v průběhu toho vývoje ztratila, ale když se nepojíte. V roce 2017 jsme byli první 3D nanotiskárnu s tímto inovativním způsobem zápisu a používali jsme ji zejména pro vlastní účely v tom holdingu. To znamená pro generaci nanostrukturované optiky, ale taky pro aplikace v ochraně proti padělání. Jedná se o špičkové zařízení a já tady jenom jako takový příklad, co to umí, ukážu video výrobu, které jsme vyrobili pro Expo v Dubaji 2020. Je to v ryzím zlatě skopírovaný model celého chrámového komplexu v Mekce. A můžete se podívat, že je vyroben při tak velkém objektu v detailu zhruba kolika dveří. Takže to jde. Samozřejmě tento výrobek není k ničemu, je to jenom demonstrace technologie, je to ukázka, co se dá takovouto tiskárnu vyrobit. Ale dneska tady bude řeč o jiných aplikacích, které nejsou třeba tak hezké, ale které opravdu už k ničemu slouží. To znamená nový přístup, máme tady možnost dneska zapisovat více svazky a velmi rychle předvyskutit. Tak jaké jsou ty aplikační směry? Bude tady o nich řeč a jenom výjmeny, je to nanostrukturovaná optika, mikronanostrukturovaná optika. Je to celá řada biologických aplikací. Je to celý business budoucí lab on chip, lokální on chip. Ovšem tady bude řeč dneska. Jsou to mikrokontejnery a nové způsoby
dodání léčiv do těla, zejména u takových léčiv, kde to nejde orálně z důvodu buď nerozpustnosti, nebo je to léčivé zničené žaludku. Jsou to mikromechanické, ty malé stroje, které budou v budoucnu tímto způsobem vyráběny. V neposlední řadě je to tištěná elektronika. Máme sesterskou firmu v Cambridge, kde by vás zajímalo toto odvětví, můžeme se o tom popovídat. Jsou to další aplikace, jako jsou optické čipy, nové elektrody, speciální povrchy pro lepší obtékání plynem, kapalinou, výrobky s hydrofobním nebo hydrofilným povrchem, výrobky pro lepší chemickou katalýzu, antibakteriální povrchy, antireflexy a mnoho dalších. Prostě ta škála použití je tak široká, že my jako malá firma nejsme schopni to obsáhnout, proto se věnujeme vývoji core technologie a toto není poslední stupeň toho vývoje, to je předstupeň vývoje dalšího, který teď zmíním. To znamená, tato tiskárna má nejvyšší zápisovou rychlost při vysokém rozlišení na světě. Je to zařízení, které má unikátní rozmítání svazků. Je tam využití multibeamu. Milan Matějka, který bude vyprávět tady po mně, tak má o tom řekněme mnohem víc. A když si ji pořídíte, tak získáváte i místní podporu nás, a to podporu stroje, software, zařízení, materiálu, návrhu zápisu. Přestože je to velmi rychlé zařízení, tak objem hmoty, který lze v reálném čase vyrobit, je relativně malý. Na světě neexistuje zařízení, které by umělo více, a proto je vhodné pro laboratorní výzkum, pro maloobjemovou výrobu mikrozařízení, mikroobjektů a pro výrobu nástrojů, které se dají potom velké kapacitně množit. Pokud by někoho zajímal tento směr, to znamená velkokapacitní replikace povrchových struktur do plastu, keramiky, kovu. Na to máme ucelené technologické celky v Břeži. Pokud vás se zajímalo, jsme schopni transferovat i tuto technologii, můžeme se do tomu případně pomoct. Protože toto zařízení umí malý objem a třeba strukturace scaffoldu, ledviny už je nebo jater, což v budoucnu je zajímavý téma, tak už je objekt velký. Připravujeme a vyvíjíme velkokapacitní 3D nanotiskárnu. Doufáme, že to bude opět úspěšný vývoj spolupráci s Ústavem přístrojové techniky a s ELTECem. Přizveme k tomu další partnery. Realizaci bychom chtěli mít zhruba do 4 let. A to nové zařízení třetí generace nanotisku už nebude použitelná jenom pro laboratoře, ale i pro strojírenskou výrobu, pro výrobu mikrostrojů, pro lékařské reálné aplikace v nemocnicích, pro farmaci, pro výrobce mikrooptiky, mikromechaniky a dalších aplikací. Ten nový způsob zápisu už nemůže být tak, jako je to teď nějakými prostorovými body i multibeamem. Tam už musíme přijít s novým, úplně revolučním přístupem, jak to množství informací, které je zhruba 10 000 terabajtů informací na kubický litr do toho výrobku dostat. Ale protože máme dlouhou historii spojenou se syntetickou holografií, tak si jsme jistí, že se nám toto podaří a že tu máme jedny z největších předpokladů na světě. Já vzpomenu jenom dvě aplikace, které pro ten velkoobjemový tisk můžou být zcela zásadní. To jsou metamateriály, to znamená materiály s vnitřní vypočtenou strukturou. Dneska máme partu matematiků, kteří počítají, jak má ta struktura vypadat, aby to něco dělalo. Jsou to extrémně pevné, pružné materiály, které jsou lehké. Ten Kalifornský technologický institut například spočítal, že automobil takto vyrobený by vážil zhruba 400 gramů. Což teda proto auto není dobrá zpráva, zejména pokud jde po silnici ve větru. A třeba pro kusy letadel, pro zařízení pro kosmický průmysl, už je to extrémně zajímavé. To znamená nebo rotační části motorů, lopatky, turbín a tak dále. Takže je tady obrovská škála budoucích aplikací velkoobjemového 3D nanotisku v materiálovém výzkumu a ve strojírenství.
Druhý takový obor, který chci zmínit, je výroba tisk scaffoldu nebo lešení pro tkáňové a orgánové náhrady. Tady si můžete vidět, jak si buňky jaterní vegetují v nějakém dlouhozměrném lešení. Oni ho mají rádi. Když tam to lešení nejde, tak buď se nemnože, nebo klastruje, prostě to jako moc nejde. Mně se neptejte, proč by naše znalost, co bylo biologie nebo moje mizivá, ale jsou tady u nás lidi, kteří tomu rozumí. A to samé funguje v trojrozměrném prostoru. Prostě pro orgánové a tkáňové náhrady je potřeba zlešení. A o tom vám více se řekne tady Markéta Klíčová, která se nás o tom zabývá. Takže poslední slide. Pokud si koupíte tuto tiskárnu, pokud ji budete využívat pro svoji laboratorní nebo průmyslovou praxi, získáváte nejenom špičkové zařízení, ale získáváte členství v naší rodině, v naší firmě, to znamená podporu, budete informováni o všech výsledcích našeho budoucího výzkumu a my vám poskytneme všestrannou podporu v té vaší činnosti. Neposlední benefit je, že budete i hned po vývoji té velkokapacitní 3D nanotiskárny mít možnost ji ve své praxi použít. Takže doufám, že toto dopoledne pro vás bude přínosem. Myslím si, že jsou to zajímavé aplikace, možná ne všechny jsou úplně ve vašem oboru, ale je dobrý o nich vědět. A že když budete odcházet, tak si neřeknete, byl to ztracený půl den. Děkuji za pozornost.